Tak podle ohlasu ze sálu vidím, že jste poznali ústřední znělku, ústřední téma ze série Indiana Jones. A ve třetím díle, ve třetím filmu Indiana Jones hledá ztracený grál, takový mýtický kalich, který podle pověsti držel Ježíš Kristus při poslední večeři se svými 12 apoštoly. On vejde, Indiana Jones vejde do takové jeskyně spolu se svými nepřáteli a teď je před nimi volba. Když najdou ten správný kalich a těch kalichů je tam několik stovek, možná dokonce tisícovka, když najdou ten správný kalich a napijí se z něj, tak budou mít věčný život, aspoň scénárista si to myslel. Když vyberou špatně, tak to skončí špatně. Výsledkem bude smrt. Tohle je jenom pohádka pro dospělí. Je to hollywoodský film. Ale zkusme se chviličku přidržet téhle ilustrace a představte si, že před sebou máte 5 pohárů. Co pohár, to názor o Ježíši Kristu. 4 z těch pohárů vypadají možná dobře, ale jsou mimo. A když po nich šáhnete, tak výsledkem bude smrt. Duchovní smrt. A to není pohádka ani pro děti, ani pro dospělí, to je fakt. A když vyberete ten jeden pohár, tak v něm najdete vodu života, která vám přinese život pro těch pár let, který máte tady na zemi, a taky vám přinese život na věčnost. Podle čeho zvolíte ten správný kalich? Protože naše intuice není dost, názory druhých lidí nejsou dost. Náš rozum nemusí být dost. Podle čeho zvolíte ten správný kalich, který přináší odpověď na otázku, kdo to tenhle Ježíš vlastně je? Ježíš Nazarecký bez pochyby vyčnívá z dějin. Časopis Time ho označil za nejvlivnější osobu celé historie. Největší influencer není youtuber s nejvíc klídnutími. Je to Ježíš Kristus. A i ty, kteří se ho snaží ignorovat a točit se k němu zády, tak zjišťují, že se Ježíš vždycky někde aspoň na chvíli vynoří. Třeba vente si oslavu Ježíšových narozenin. Je úplně největším svátkem v roce, nehledě na to, v jaký části světa žijete. Každý rok po celém světě lidi vědí, co jsou Vánoce. Popravčí nástroj, na kterým Ježíš umíral, kříž, je mezinárodně srozumitelný symbol. Každý ví, co kříž znamená. Někdo si ho dává na hrob jako znamení naděje, že je tady něco víc, ale možná i jako znamení naděje si ho lidi věšejí na řetízek. Nikdo si na řetízek nepověsí elektrický křeslo, přestože je to taky popravčí nástroj. Jsem si dost jistý, že kdyby Ježíš umíral na elektrickém křesle, tak místo kříže nosíme tenhle symbol. Protože kříž je spojený s Ježíšem. A co je to za sílu v Ježíšově jméně, že i ten nejzarytější ateista se ho nebojí použít, když si ukopne malíček. Úlevový slovíčko. Volání. Kdo tenhle Ježíš opravdu je? Skutečnou odpověď fakticky nám může dát jenom Bůh. Tak dneska projdeme spoustu míst v Bibli. Ocitneme se v oceánu nebo pod vodopádem a začneme tím, co napsal jeden z Ježíšových následovníků, apoštol Pavel, v Novém zákoně, v Bibli, v prvním dopise do Korintu, ve 3. kapitole, v 11. verši. Nikdo nemůže položit jiný základ, nežli ten, který je již položen, a tím je Ježíš Kristus.
otevíráme tuhle sérii základů v mozaice a nejde to jinak. Musíme začít Ježíšem, protože není jiný základ. A to, co tady Pavel říká, tak tím myslí, na Ježíše se můžeš spolehnout, o Ježíše můžeš opřít svůj život, na Ježíše můžeš položit svůj život a není žádný jiný. Apoštol Pavel říká, všechno ostatní zklame, všechno ostatní se sesype, všechno ostatní je nestabilní. Ale na Ježíši můžeš stavět to, kdo jsi, to, co prožíváš, svůj život. Když chceme poznat druhou osobu, tak se představujeme jménem. Začínáme u jména. Začínáme tím, jak se ten druhý jmenuje. V případě Ježíše Krista je to docela nesnadný úkol, protože v Biblii najdete 184 Ježíšových jmen. A kdybychom chtěli být opravdu detailisti a přidali k tomu ještě různý přízviska a přezdívky, tak se dopočítáte až k číslu 256. My se teď koukneme aspoň na tři. A myslete přitom na to, že jméno vám pomáhá identifikovat toho druhýho. Ježíšova jména nám pomáhají zjistit, kdo to tenhle Ježíš vlastně je. V dřívějších dobách ale měla jména mnohem zásadnější význam než dneska. Dneska si lidi nebo rodiče dávají svým dětem jména třeba po příbuzných nebo podle toho, jak se jim to jméno líbí. Čím dál tím víc jsou v modě exotická jména, že se chtějí chlubit tím zvláštním jménem, který potom vozejí v kočárku a pak se to slaví na nějaký den podle kalendáře. Ale ve starověku jméno bylo spojené s životním cílem. Rodiče chtěli ukázat, jaký životní cíl bude mít ten jejich potomek. Bylo spojený s postavením ve společnosti a taky bylo spojený se zaslíbením do budoucnosti. Co od něj čekat? A taky na tohle myslete, když teď budeme procházet ta tři Ježíšová jména. No a co byste řekli? Hned to první bude Ježíš. To úplně nejobyčejnější, to, který máme s Ježíšem úplně nejvíc spojené. Josef, který si vzal Ježíšovu a maminku Marii, od anděla slyšel, a my to najdeme v Matoušovi 1.21. Marie porodí syna a dáš mu jméno Ježíš. A hned anděl vysvětluje, proč zrovna tohle jméno. Neboť on zachrání svůj lid od jejich hříchů. Ježíš v překladu znamená Bůh vysvobozuje. Bůh zachraňuje. Protože přesně tohle byl Ježíšův cíl. Kvůli tomuhle se Ježíš narodil, kvůli tomuhle Ježíš žil, kvůli tomuhle Ježíš umíral, aby zachránil lidi. Aby spasil svět. A my ještě ve zbytku té série budeme mluvit o tom, od čeho nás zachránil. Já to tady dneska jenom zakousnu, že nás zachránil z propasti, kterou hřích vykopal mezi náma a Bohem. Zachránil nás od viny, zachránil nás ze tmy, abychom mohli přejít k Bohu do světla. Zachránil nás od strachu ze smrti. A jak říkám, celý listopad budeme mluvit o Bohu, který zachraňuje. To druhé jméno je Pán. Nazýváte mě mistrem a pánem a máte pravdu, říká Ježíš svým učedníkům v Janově evangeliu 13.13. Nazýváte mě pánem a máte pravdu, skutečně jsem. A tohle je Ježíšovo postavení. Já znám křesťany, kteří vnímají Ježíše hodně zblízka a myslím si, že to je super, protože Ježíš je náš přítel.
A znám křesťany, kteří si z Ježíše udělali takového kámoše, po kterým chtějí a tím odkejve úplně všechno, co v životě dělají a co se jim v životě líbí. Prostě takovej ten kámoš, který po vás vůbec nic nechce. A pak znám křesťany, kteří považují Ježíše za pána ve smyslu hodně drsného, vzdáleného šéfa a mají z Boha strach. A tak s ním moc nemluví, tak moc nepřicházejí do jeho přítomnosti, protože ty, který považujeme za autoritu, tak si tak nějak od nich držíme distanc. Ježíš je pán i přítel. A když o něm mluvíme jako o pánovi, tak je to šéf. Prostě v tomhle jméně je to, že Ježíš nám chce mluvit do života. Nejenom, že nám chce mluvit do života, on má právo náš život řídit. Nejenom nám říkat svůj názor a říkat ho opatrně, jako kdyby se ti to tak líbilo, tak můžeš. Ne. Pán je pán se vším všudy. Ale jestli je Ježíš šéf, tak je stoprocentně dobrý a spravedlivý šéf. Má právo vládnout našemu životu a našemu světu. A to poslední jméno, který chci vytáhnout, je Kristus. Protože kolem jména Kristus vzniklo v minulosti docela dost omylů a možná i tady dneska sedějí lidi, kteří si myslí, že to je Ježíšovo příjmení. Ježíš Kristus. Protože v tomhle spojení ho známe. To by znamenalo, že Marie byla Kristusová, že možná Josef, který ho znáte z betlémských jeslí, byl Josef Kristus. Ne. Není to Ježíšovo příjmení. Je to jedno z jeho jmén, je to jeden z jeho titulů. Kristus doslova znamená Mesiáš, ten pomazaný, Bohem zaslíbený. A kdybyste se podívali do Starého zákona, tak zjistíte, že to se tam objevuje ve spojení s králi, veleknězi a proroky. Protože i tohle všechno v Ježíši Kristu najdete. V Janově evangeliu 1.41 Ondřej, Petrův brácha, bratr Šimona Petra, běží za Petrem a říká mu, nalezli jsme Mesiáše, nalezli jsme toho, který v překladu znamená Kristus. A v tomhle jméně je to Boží zaslíbení. O nikom nebyly napsané knihy předtím, než se narodil. O Ježíši jo, a ještě za chvíli se toho dotknu. Proroctví. Spousta článků o tom, že Bůh zaslibuje Mesiáše. Pak se narodí Ježíš, chodí po tomhle světě a lidi si začnou všímat. To je on. To je ten, který ho nám Bůh slíbil. To Mesiáš, jak jsem říkal, znamená pomazaný, speciálním způsobem vystrojený k plnění Božích úkolů. Pomazaný přichází na tu svoji misi s tím, já tady nejsem sám za sebe, ale jsem tady za Boha a chci všechno dělat pro něj a v jeho jménu. A jména mají moc. Dokonce naprosto obyčejný lidský jména mají moc. Tamhle nahoře sedí Jirka Matouš. Jirka Matouš je jeden z vedoucích Mozaiky a on pracuje v nemocnici. A já jsem měl už několikrát vážný a akutní zdravotní problémy, takže to šlo poprosit doktora o urychlený zákrok. Jenže jsem narazil na zavřený dveře s takovou tou velkou cedulí neklepat. Ale Jirka mi řekl, že mám zaklepat a že se mám ohlásit jeho jménem, že mám říct, že jsem od pana Matouše. Tak zaklepu, otevře trošku rozčílená sestra a hned mě upozorňuje, že přece na dveřích je napsáno neklepat a že jsem snad gramotnej a umím číst. Já zrudnu a vysoukám ze sebe, ale já jsem od pana Matouše. Atmosféra se úplně změní.
Vy jste od pana Matouše. Ordinací se rozvíjí červený koberec a ke stolu lékaře přicházím ve jménu pana Matouše. A teď si představte, co všechno se nám otevírá, když přicházíme ve jménu pána Ježíše. Jak se nám otvírá duchovní svět, jaká autorita, jaká moc, ke komu všemu a k čemu všemu máme přístup. Ale to zdaleka přesahuje tuhle neděli. Ale vy jste dostali dneska takový materiál, abyste se k tomu doma mohli vrátit. A tam máte, já nevím, 10, možná 15 věcí, které mluví o tom, že Ježíš má jméno nad každé jméno. Čteme o tom ve Filipským, ve 2. kapitole. Proto ho Bůh povýšil nade vše a dal mu jméno, které je nad každé jméno, aby se ve jménu Ježíše sklonilo každé koleno. Ti, kdo jsou na nebi i na zemi i pod zemí, a k slávě Boha Otce, aby každý jazyk vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. Všimli jste si toho, v téhle pasáži máte všechna ta tři Ježíšova jména pohromadě. Aby každý jazyk vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. A v té druhé části bych se chtěl věnovat další důležité věci kolem Ježíše. Teď jsme si ho představili jménem. A teď po vás budu chtít úplně vrcholný intelektuální výkon. Protože přichází matematika. Ježíš totiž byl 100% člověk a Ježíš byl 100% Bůh. Možná vám to zní jako špatná matematika, ale je to skvělá teologie. Matematicky to nemusí dávat smysl, ale Boha nemůžeme zavřít do matematické rovnice. Ježíš byl 100% člověk a byl 100% Bůh. Ježíš se narodil jako člověk. Proto Vánoce, proto už za měsíc a kousek máte dárky už? Nechci vás stresovat, zpátky k Ježíši. Vánoce nemají být o stresu a o nakupování dárků. Ježíš se narodil jako člověk. V Galackým 4.4, to je další dopis, který napsal apoštol Pavel, v Galackým 4.4 se dočteme, když však přišla plnost času, když na nebeských hodinkách odbylo teď, vyslal Bůh svého syna narozeného z ženy. Ježíš v sobě nesl DNA Marie, 100% člověk. Ježíš prožíval lidský emoce. Nebyl to robot, kterýho se nic nedotklo. Ježíš prožíval smutek. Když se modlí v Getsemane, tak se modlí a říká svým učedníkům, má duše je smutná až k smrti. Prožíval víc jak smutek, obrovskou úzkost, obrovskou tíhu. Prožíval údiv. V Matoušovi 8.10 čteme, když to Ježíš uslyšel, podivil se. Šlo to Ježíši vyrazit dech. Něčím, co jste udělali dobře, něčím, co jste udělali blbě. Prožíval hněv. Rozhněvaně se po nich rozhlédl, zaznamenává Marek ve 3. kapitole, v 5. verši svého evangelia. Ježíš se uměl naštvat, protože hněv automaticky neznamená hřích. Hněv je emoce. A záleží na člověku, jaký zpracuje. Ježíš, 100% Bůh, měl 100% lidský tělo a tak zažíval únavu. Musel si sednout. Zažíval hlad.
několikrát svým učedníkům řekl, ať mu dají něco k jídlu. A jestli je Ježíš něčím známý, tak to, že rád chodil s lidma na hostiny. On si dokázal vychutnat jídlo a pití. Taky, protože měl lidský tělo, prožíval bolest a umřel. První dopis apoštola Petra, 3. kapitola, 18. verš. Vždyť i Kristus jednou provždy trpěl za hříchy, prožíval bolest. Spravedlivý za nespravedlivé, aby vás přivedl k Bohu. Muselo se to stát na lidském těle, protože se to týká nás lidí. V těle byl sice usmrcen, ale v duchu obživen. A tak se dostáváme k té naší teologické matematice v tom, že Ježíš byl taky stoprocentně Bůh. Ale než otevřu tohle, tak musím zmínit něco, o čem vlastně nevím vůbec, jak mluvit, protože aspoň pro mě, ale když jako procházím různý chytrý knížky a různý chytrý internety, tak je to podle mě úplně jedna z nejtajemnějších věcí, která se týká Boha. Jedna z nejtajemnějších věcí v Božím království. A to je Boží trojjedinost. Boží trojice. Jeden můj kolega, když kázal o Boží trojici a měl opravdu dobrý kázání, tak se na konci toho svého kázání zeptal lidí, tak krásných lidí, jako jste vy, jestli to pochopili. A pár odvážlivců řeklo, jo, pochopili. Tak on jim na to řekl, tak v tom případě jste to vůbec nepochopili. Protože lidským rozumem Boží trojedinost je podle mě naprosto nepochopitelná a je to v pořádku. Prostě Bůh je Bůh a my ne. Je to nepochopitelný, ale věříme tomu. Jeden z nositelů Nobelovy ceny za fyziku na konci 90. let prohlásil, že vlastně nikdo pořádně neví, co to je energie. A přitom se ji snaží fyzika popsat, snaží se kolem ní motat spoustu vzorečků. A tak geniální matematik a profesor na Oxfordské univerzitě John Lennox říká, no jestli nositel Nobelovy ceny za fyziku neví, co to je energie, ale dostal Nobelovu cenu za fyziku, nikdo neříká, že ho odepsal jako fyzika. On říká, já to nechápu, ale vím, že to je. Tak John Lennox z Oxfordu říká, podobný to je s Boží trojicí. Nechápu to, ale vím, že to je. Snad každý člověk, i ten, který v Boha nevěří, zná takovou tu větičku ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Jeden Bůh, zároveň jako Otec, Syn a Duch Svatý. A existují různé ilustrace, které se to té naší hlavě snaží aspoň trošku přiblížit. A mně se asi nejvíc líbí ilustrace s vodou. Protože vodu, kterou známe jako H2O pod tímhle chemickým vzorcem, známe ve třech osobách, ve třech skupenstvích. Led, na ten můžete zaťukat, a pořád je to H2O. Kapalina, ve který se můžete vykoupat, kterou se můžete umýt, a pořád je to H2O. Pára, která je pořád H2O v každé podobě. A je potřeba říct, že v Bibli nikde to slovo trojice není tam takhle použitý, ale stopy trojice nacházíte všude. Od prvních slov Bible, skutečně od prvních slov Bible až po Nový zákon. Markovo evangelium, 1. kapitola. Ježíšův křest.
Marek 1:9 až 11. V těch dnech přišel Ježíš z Nazareta v Galileji a byl pokřtěn od Jana v Jordánu. A hned, když vystupoval z vody, uviděl roztrhávající se nebesa a ducha jako holubici, jak sestupuje k němu. A z nebes zazněl hlas. Ty jsi můj syn, milovaný, v tobě jsem nalezl zalíbení. Zatímco syn se prochází tady po zemi a nechává se křtít v Jordánu, otec na něj mluví z nebe a do toho se syna dotýká Bůh duch, duch svatý. Vysvětlit to nedokážu, popsat aspoň trochu, věřit. Nemám s tím vůbec žádný problém, protože Bůh je Bůh. A pokud znáte Bibli aspoň trošku, tak vám tahle scéna u Jordánu připomene jinou vodní scénu. První věty Bible. Nad vodami se vznáší duch. Bůh Otec tvoří a vyslovuje budiš světlo. A my víme, že jedno z Ježíšových jmen je logos, slovo. Všichni tři jsou u stvoření světa. A dokonce potom v množném čísle máme zaznamenaný rozhovor v Trojici. Učiňme člověka k obrazu našemu. Kus hlíny. A Boží Trojice tvoří něco fantastického. Někoho fantastického. Jak stvoření světa, tak záchrana světa a obnova světa jsou dílem trojediného Boha. Jsou dílem Trojice. Ježíš stoprocentně jako Bůh. Chodí si tady po zemi v lidském těle a říká, jsem Bůh. Tvrdil to sám o sobě v Janově evangeliu v 5. kapitole v 18. verši. Nazýval Boha svým vlastním otcem a tak se dělal rovným Bohu. A tím strašně štval náboženský autority svý doby. Oni by ještě snesli, kdyby říkal, že je prorok, že je Boží služebník, ale on se dával na roveň Bohu a oni mu říkali, přestaň to říkat, to je rouhání, prostě to nikdo není. A Ježíš říkal, no nikdo ne, já jo. Stoprocentně člověk, stoprocentně Bůh. Já a Otec jsme jedno. Naprosto jednoznačný prohlášení v Janovi 10:30. A čím farizeje provokoval úplně nejvíc, když říkal jednoduchý já jsem. Protože se odkazoval do starého zákona k nejposvátnějšímu božímu jménu, který Židé do dneška nevyslovují. My známe ta čtyři písmena JHVH, jsem, který jsem, byl jsem, který jsem byl, budu, který budu. A pokaždý, když Ježíš vyslovil, já jsem, tak se vařila krev v žilách farizeů. Lidi ho uctívali jako Boha. Ježíše, který nikdy neudělal nic špatně, nikdy neporušil žádný přikázání a Bůh hned do dvou přikázání dal, je jenom jeden Bůh a jenom tomu se budeš klanět a jenom toho budeš uctívat. A pak učedníci padnou Ježíši k nohám a on jim neříká, neblázněte chlapi, vzpomeňte si na první a druhý přikázání. On je nechá. Ti, kdo byli v lodi, se mu poklonili a řekli, opravdu jsi Boží syn. Tomáš, který si chudák vysloužil tu přezdívku největšího skeptika v dějinách, nevěřící Tomáš, tak je to on, kdo se dotýká Ježíšových ran a říká můj pán a můj Bůh. Neříká můj pán a můj Ježíšek. Můj pán a můj Bůh. A i dneska 1/3 lidstva uctívá Ježíše Krista jako svého Boha. A světoznámý zpěvák skupiny U2 Bono říká,
Podívejte, světská reakce na Kristův příběh vždycky zní takto. Byl to velký prorok, zřejmě velmi zajímavý člověk, morální učitel, měl co říct po vzoru jiných velikánů. Ale skončit u tohodle vám Kristus, říká Bono, ve skutečnosti neumožňuje. On vám to nedovolí. Kristus říká, jsem vtělený Bůh. A parafrázovaný citát dalšího světoznámého velikána C.S. Lewise, který máte i v těch svých materiálech, říká, Ježíš buď to byl lhář, který vědomě lhal o tom, že je Bůh, nebo to byl blázen, protože tvrdil to samé, co tvrdí nějaký člověk, který o sobě říká, že je vařený vejce, a nebo to byl skutečně Bůh, a potom se mu musíte poklonit a přidat se k uctívání. Ježíš má vlastnosti, který má jenom Bůh. A zase to najdete v těch svých materiálech. Je všemocný. Říká, mně byla dána všechna moc. Na nebi i na zemi. Je vševědoucí. Jeho učedníci si toho všímají. Já mám rád, co říká Andy Stanley, protože jeden z Ježíšových bratrů jménem Jakub napsal dopis, který najdeme v Bibli. A Andy Stanley s oblibou říká, jestliže váš brácha uvěří tomu, že jste Bůh, tak na tom něco bude. Brácha, který s váma sdílí pokojíček, který vás vidí, sleduje a pak vám věnuje jednu knihu o tom, že Ježíš je Bůh. Ježíš jako všude přítomný, což je pro nás tak důležitý. Amen, amen, pravím vám. Dříve, než se Abraham narodil, já jsem Bůh, kterýho se netýká omezení času, ale to, co jsem chtěl vypíchnout, tam, kde jsou dva nebo tři shromážděni v mém jménu, já jsem tam uprostřed nich. A děje se to ve stejnou chvíli v Africe, děje se to ve stejnou chvíli v Hradci, děje se to ve stejnou chvíli v Pardubicích. Protože Boha nelimitujou žádný geografický hranice. A jedna z věcí, která potvrzuje Ježíšovo božství, už jsou ty zmiňované proroctví. Já než jsem uvěřil v Boha, já jsem vyrůstal v nevěřící rodině, uvěřil jsem v Boha až v 18 letech, jsem strašně žral Nostradáma. Mě fascinovaly ty různý předpovědi. Pak jsem zjistil, že vlastně si to lidi úplně vykládají po svým, protože to byly takové nesmyslné věty a tak vždycky, když se to někomu hodilo do krámu, tak on si to nějakým způsobem přeložil. Ale já jsem žral Nostradáma do té doby, dokud jsem si nepřečet biblické proroctví. Kam se hrabe Nostradamus? V Biblii je víc jak 300 proroctví, které se naplnily v Ježíši Kristu. A 30 z nich se naplnily v jeden jediný den o Velikonocích, v den Ježíšova ukřižování. A zase ve svých materiálech máte příklady těchto proroctví, které byly napsané stovky, tisíce let předtím, než Ježíš přišel na tuhle zem. A jakým způsobem se ta proroctví naplnila. Kdo si řekl, že Ježíš je dokonalé lidství ovinuté kolem nefalšovaného božství? 100% člověk, 100% Bůh. Jako 100% člověk nám Ježíš ukazuje, že rozumí našim potřebám, každý naší bolesti, každému našemu pokušení, úplně všemu, co zažíváme. A jako 100% Bůh nám Ježíš ukazuje, že všechny ty naše potřeby může naplnit. Protože jako Bůh na to má. Jako Bůh na to došáhne. Už je potřeba, abych končil. A některý z vás si říkají, ale teď toho spoustu ještě neřekl o Ježíši. Jsou ještě další důležité věci, které je potřeba, aby lidi měli v základech. Přátelé, tahle knížka má skoro 1000 stran. Jmenuje se Nové důkazy, které vyžadují rozhodnutí a je věnovaná Ježíši Kristu a o tom, že je to 100% Bůh a 100% člověk. Tahle knížka,
tahle celá knihovna má více jak 1200 stran. A téměř každá stránka se věnuje nějakým způsobem a odkazuje k Bohu a odkazuje k Ježíši Kristu. Není vůbec šance za jedno odpoledne říct o Ježíši všechno, dokonce ani pár promilí. Já jsem vás dneska chtěl vzít k oceánu úžasně dobrýho nápoje. Zkuste si představit vaše nejoblíbenější pití. Něco, co je ještě lepší než vaše nejoblíbenější pití. A je toho celý oceán. A některý z vás jsem do toho oceánu dneska trošku namočil. Některý z vás si odsud odnesou aspoň štamprdličku, protože ochutnali něco. Ale jde o to, abyste se v tom oceánu začali koupat. Abyste se do toho oceánu, do té živé vody jménem Ježíš Kristus ponořili. A na to nestačí jedna neděle, na to nestačí ani 50 nedělí. Využijte k tomu ty další dny, které jsou před váma. Odnášíte si dneska sebou materiál, kde je spousta odkazů do Bible, tak si to zkuste rozdělit. A v pondělí se trochu setkat s Ježíšem nad pár stránkama Bible. A v úterý nad dalšíma stránkama Bible poznávat a ochutnávat něco z dobroty Ježíše. A ve středu pokračovat a jděte do Ježíšovy přítomnosti. A přemýšlejte o tom, kým je pro vás Kristus. Ježíš, Pán.